Čaute lidi, vítejte u dnešního videa, jsem tady s Michalem. Čau. A chtěl bych se vás diváků zeptat, co byste asi tak chtěli, abych natáčel dále za videa, protože ty vlogy jedno za druhým, a ještě k tomu skoro všechno na to samé brdo, tak mě by napadlo, kdybyste napsali do komentářů nějaké otázky, že bych udělal ask video. Bylo by to dobré, jako třeba takových 30 otázek, na které bych odpovídal potom přes komenty. Co jsem udělal těch 10 faktů to video, to tam bude za chvilku. Protože jsem to natačil a teď ještě musíme do Interspáru, teda do Hypernovy. Tady jsem už skoro, teď jsme jenom na rohu, kde si dávají flašky. Protože ten vítr a tak to docela hrozné, ještě potom ten zvuk jak vypadá. Co se týká grafiky nebo prostě jak vypadá to video, je to lepší. Já totiž myslím, že když mám tu tyčku blíž, tak by to mělo být vlastně, tak by nás mělo být více vidět a ostřejší ten obraz být. Jak mám tu selfie tyčku, tak už jsem točil dvě videa na to, jak jdu vrátit. Jenomže to byla tak blbá grafika, tak vůbec jste mě viděli. Ještě k tomu ve tmě, pak jsem to natočil na chodbě, ještě horší zvuk. Tak teď bych vám chtěl tak narychle říct, jak se to všechno sehrálo. Koupil jsem si selfie tyčku, nešla mi napojit na telefon, nešla mi spárovat. Tak jsem tam šel to vrátit tady, zase do tohoto samého obchodu. Tak přijdu tam a taková hodná paní. Chcete vrátit selfie tyčku? Už jako jenom jsem tam přišel, měl jsem ji v ruce. Jsem říkal, že jako, protože mi nejde spárovat s telefonem, nejde s ním nic. Tak mi řekla jako, my to víme, je to 90% lidí, to jde vrátit. 95% lidí, no. Tak se mi říká jako, proč mi tak aktivně řekli včera, tak pochopitelně chtěli mít kšeft. Si myslel, že budu mít to štěstí, že to nechám být a koupím si potom ještě jinou. Tak jako jo, bohužel. Chtěl jsem ji potom vrátit, ale to bych už nemohl točit takové videa, takhle na dálku. Tak aspoň takhle to udělám. Tak už děkuju všem, co mě sledujou, děkuju odběratelům. Hlavně chci poděkovat uživateli Zastávka u kostela, který mi dá jakože fakt jako fajn koment. Jsem první myslel, že je to tady Michal, protože jsem neznal jeho e-mail. Jsem mu pak ještě děkoval do chatu, mi napsal jako jsem normální, že on mi tam nic nenapsal. Tak jako chci ještě jednou poděkovat, video jsem si vlastně, teda ten koment jsem si ho sedíčkoval, takže je v pohodě, děkuju moc. Doufám, že se na mě teď díváš, tím tě zdraví. A k těm ask otázkám, bylo by dobré, kdybyste mi nedávali ty samé otázky, jakože ty otázky, které jsem dal do 10 faktů, třeba kolik ti je roku, tak je mi 15, to už jsem říkal v tom asku, a tohle to by asi už tak mělo být všechno. Tak jo, děcka, děkuju, mějte se a uvidíme se za chvilinku.